Milovníci filmu zpozorněte, filmový zásobník zajímavostí je tady a já vás u něj vřele vítám. Zaskočil vás konec posledního Spidermana a netrpělivě vyhlížíte třetí díl? Mám pro vás dobrou zprávu, už má datum premiéry, bude to 8. října příštího roku. Jo, je to ještě daleko. Před ním se ale dočkáme upíra Morbia, nebo druhého Venoma, kteří by měli být ve stejném univerzu, jako Spidey. Víte, jaký film se skrývá pod krycím názvem Project Ice Scream? Nečekaně Matrix 4. Keanu Reeves kvůli roli prošel náročným tréninkem a již od 5. února pobíhá po place a natáčí své scény. Na prvních fotkách vypadá spíš jako John Wick, než jako legendární Neo. Nejspíš by mu nestihli dorůst vlasy, protože na 4. Johna Wicka se vrhne o pár měsíců později. Oba filmy mají premiéru příští rok a co je podivnější, oba ve stejný den. Dvojitá nálož akce v jeden den? To si necháme líbit, pokud ovšem jeden z filmů neodloží. Než půjdeme dál, shrneme si letošní Oscary. Filmem roku se stal jihokorejský Parazit, což je poprvé v historii, co hlavního Oscara vyhrál zahraniční film. Z herců si zlatou sošku odnesl Joaquin Phoenix za fenomenálního Jokera. Mimochodem je to již druhý herec, který získal ocenění za stejnou postavu. Jeho předchůdce byl Heath Ledger. Herečka Renée Zellweger vyhrála Oscara za svou roli ve filmu Judy. Jedeme dál. Minulý týden jsme vám přinesli recenzi na komiksovku Birds of Prey, která přestala existovat. Ano, teď už se totiž film jmenuje jinak, tedy alespoň v Americe. Komiksový snímek v kinech brutálně pohořel a hlavovní studia Warner Brothers si myslí, že za nízkými tržbami stojí nevýrazné jméno filmu. Nyní se jmenuje Harley Quinn Birds of Prey a ten původní přídomek, podivuhodná proměna Harley Quinn, z názvu radši úplně vypustili. Taková změna určitě nebude levná a těžko říct, jestli to nějak pomůže s návštěvností. Co si o tom myslíte vy? Naláká tahle změna někoho do kina? Já si myslím, že to moc nepomůže. Ale víte, co pomůže nám? Odběr a like. Tak ho tam dejte. A jedeme dál. Víte, kdo z herců umírá skoro v každém svém filmu? Spoustu lidí napadne asi Sean Bean, který umírá prakticky v každém svém druhém filmu. Ovšem absolutním rekordmanem je Danny Trejo. Ten zemřel celkově 65krát, což je šílený, protože spousta herců si za život ani v tolika filmech nezahraje. Blížíme se do finále dnešního videa. Už jste slyšeli o filmu Duna? Že ne? První šťastlivci viděli několik záběrů a prý se máme těšit na gigantický film, který předčí i Pána prstenů nebo původní Star Wars. Tak snad nekecají, premiéra je naplánována na prosinec letošního roku. Na samotný závěr zmíníme úmrtí jedné herecké legendy. Kirk Douglas nás opustil 5. února a dožil se úctyhodných 103 let. A rozloučíme se něčím, co nás provází již roky. A jen tak to asi nezmizí. Akční bláznivina Rychle a zběsile se letos dočká již 9. dílu a Vin Diesel slibuje, že sérii ukončí dílem číslo 10. Jenže tady přichází jedno velké ale. Nedávno z něj totiž vypadlo, že by chtěl 10. díl rozložit na 2 části. Takže nás v podstatě čeká 10 a 11. A možná to neskončí ani tehdy. K tomu všemu nás čeká dámský spin-off a možná pokračování Hobbse a Shawa. To je z filmového zásobníku vše. V neděli přispěcháme s recenzí na Ježka Sonika, tak snad to bude koukatelné a nebudeme na to muset moc nadávat. Nezapomeňte nás sdílet, lajkovat a odebírat. Vaše podpora je to, co nás drží na nohou. Díky a budeme se těšit příště.